my jsme se měli, my jsme si polídali pak nic třetinu, bohužel my jsme dostali hned ve druhé minutě góla a tak se odvíjel celý zápas, my jsme táhli za kratší konec, kladno bylo jasně lepší. Musím se z toho poučit a do toho za třešil utkání vstoupit úplně jinak. Já si nemyslím, že první třetinu jsme hráli nějak dobře, chyběl nám pohyb a až od druhé třetiny se to zlepšilo. Tím jsme si vytvořili tlak a pak bych řekl, že už jsme byli lepší.